Dobrý den, přátelé. Máme tu poslední říjnový den a zítra, 1. listopadu, načínáme poslední dva měsíce tohoto roku. Ovšem dnes je 31. října a svátek má Štěpánka. Je to bez pochyby milé jméno, které i své nositelce propůjčuje příjemnou povahu. Nenechte se však mílit. Žena jménem Štěpánka dostala ve své jménu také vlastnosti vítězů. Nebude jí tak chybět odhodlání, vůle a odvaha. Mužskou alternativou je jméno Štěpán či Štefan. Ženské křestní jméno Štěpánka má řecký původ, stejně tak i další varianty jména, jako jsou Štefa, Štefánie či Stefánie vzniklo zřejmě jako ženská přechýlenina jména Štefan nebo Štěpán. Význam jména je odvozen od řeckého Stefános s významem věnec. Jméno Štěpánka se tak překládá jako ověnčená, korunovaná či vítězka. Právě Vavřínový věnec se totiž ve starém řecku užíval jako podstavítězům, byli jim korunováni významní lidé. Štěpánek je u nás 12 256 a jedná se tedy o 82. u nás nejoblíbenější jméno. Dalšími, kteří dnes slaví své jmeniny, jsou Wolfgang, tedy jméno nepříliš frekventované, nicméně známé. Na tom není nic neobvyklého. Zatímco další jména dnes v kalendáři uvedená jsou poněkud neznámá. Mám tu jméno Vlk. Ano, slyšíte dobře, křestní jméno Vlk. Od roku 1945 dostali toto jméno pouze dvě děti. Z toho v minulém roce se narodilo jedno. A dál je tu Vok. To je mužské křestní jméno nejasného původu, avšak význam tohoto jména v překladu znamená zase Vlk, tedy jako u předchozího. Jak je tomu nyní, nevím, ale v roce 2016 byly v České republice dva nositele jména VOK. A bylo tedy na 10 765. místě ve jméné statistice. No a nakonec tu máme jméno korona. S tak oblíbeným koronavirem to nemá nic společného. Takže vše nejlepší. Ještě se sluší dodat, že i dnes jsou v kalendáři uvedeny významné dny. Takže dnes je Halloween, Světový den měst a pozor, Světový den spoření. U něj je na místě dodat: spošte občané, spošte, ať vám ti vládnoucí šmejdi mají co ukradnout. A jdeme se podívat jen tak letmo do historie. V roce 1790 uskutečnil v Praze Jean-Pierre Blanchard v královské oboře první let balónem s lidskou posádkou. Svůj let zopakoval v Praze při korunovačních oslavách Leopolda II. českým králem v roce 1791. 31. října 1821 se narodil náš spisovatel a novinář Karel Havlíček-Borovský, který zemřel 29. července 1856. V roce 1874 s postupující chorobou hluchnutí rezignoval Bedřich Smetana na své veškeré funkce v Národním divadle. roku 1939 přišla premiéra české filmové komedie Martina Friče Cesta do hlubin študákovi duše. A o 20 let později, v roce 1959, bylo založeno hudebníky Jiřím Suchým, Jiřím Šlitem a klarinetistou Ferdinandem Havlíkem Pražské divadlo Semafor. Nyní se na moment vrátíme do 16. století a ten návrat o několik století zpět je proto, že se budeme věnovat dvěma událostem mimo území naší země. V roce 1517 Martin Luther uveřejnil 95 tezí proti prodeji odpustků. A roku 1541 Michelangelo Buonarroti dokončil malbu posledního soudu v Sixtinské kapli. No a abychom si připomněli něco mírotvorných snah, tak si připomeňme rok 1956 a máme tu suezkou krizi. Po předchozím izraelském útoku na Sinaj zahájili Velká Británie a Francie vojenskou operaci proti násyrovu Egyptu s cílem zmocnit se Sueckého průplavu. Tak to bylo historické okénko. A než se monitor vydá na svou dnešní cestu, připomeňme si, jakou teplotu k 31. říjnu naměřili v Klementínu. Nejnižší tedy byla minus 7,5 stupně Celsia v roce 1920 a nejvyšší pak v roce 2001 22,7 stupně Celzia. Je sedm minut po šesté a my se můžeme vydat na svou dnešní cestu. Začneme ze zdroje, který je u nás zakázaný, protože zdejší moci páni pečlivě dbají na naše blaho, a tudíž nás zákazem získávání informací jakéhokoliv druhu ochraňují před tím, abychom se dozvěděli cokoliv, co se stalo či řeklo v zemích na východ od Ukrajiny, nové to součásti naší vlasti. Takže dnes začínáme tím, že si vezmeme do ruky ruský vzgliad a jeho komentář s titulkem jak USA připravují Evropu o průmysl a zaměstnance, který hovoří o tom, jak Spojené státy k sobě lákají evropský průmysl. Protože USA skutečně lákají evropské podniky, které nemohou v době energetické krize existovat. Konec je v nedohlednu. Spojené státy dokonce legitimizovaly své touhy. Německo a Francie slibují, že budou reagovat stejným způsobem kdo zvítězí v této rozvíjející se konfrontaci mezi Evropou a novým světem. Washington se nikdy netajil svými ekonomickými nároky vůči Evropě. Dříve výslovně prohlašoval, že chce prodávat svůj skapálněný zemní plyn do Evropy a vytlačovat ruský plyn, ale nyní chce otevřeně těžit z neštěstí evropského průmyslu. Jak? USA přijali zákon o snížení inflace. V jejím rámci Spojené státy sníží daně a poskytnou energetické pobídky podnikům, které otevřou v USA. Zákon vyvolal v Evropské unii bouři rozhoršení, protože zasáhl evropský průmysl. Německý kancléř Olaf Scholz a francouzský prezident Emmanuel Macron se domnívají, že se jedná o nekalou konkurenci ze strany z USA. A dokonce hodlají se Spojenými státy o této otázce jednat, uvedl server Politico. Pokud jednání s Washingtonem selžou, je Evropská unie připravena vrátit úder. Evropská unie bude muset dotovat své evropské podniky i v rámci EU, aby vyrovnala nespravedlivou konkurenční výhodu USA. Německo a Francie mají naprostou pravdu, že hlavním cílem amerického zákona není snížit inflaci, ale nalákat evropské továrny zpět do svých zemí. Inflace v USA je skutečně rekordní, američané na ní nejsou zvyklí, samotný zákon však ke snížení cen ve skutečnosti nepřispěje. Cílem zákona není snížit inflaci v USA, ale snížit rozpočtový deficit přilákáním podniků z celého světa do americké ekonomiky, stimulovat hospodářský růst, realizovat Bidenův ekologický program a předstihnout v této otázce Čínu. Například rozpočtový úřad Kongresu se vyjádřil, že tento právní předpis skutečně sníží deficit federálního rozpočtu o 100 miliard dolarů, ale bude mít pouze zanedbatelný vliv na inflaci. Vysvětloval Artem Deněv, vedoucí analytického oddělení společnosti a -Markets. Podle jeho názoru sleduje název dokumentu pouze propagandistické účely, protože se blíží volby do kongresu, a Bidenová strana si nemůže dovolit prohrát. Dokonce i v samotných Spojených státech renomovaní ekonomové pochybují, že zákon skutečně povede ke snížení inflace. Přinese to ale spoustu peněz na dekarbonizaci ekonomiky, výběr daní a doplnění rozpočtu. Mnohem smutnější zprávou pro Macrona a Šolce však je, že jejich odvetné dotace situaci pravděpodobně nijak výrazně nezmění. Za rozdíl v cenách energií v USA a Evropské unii je obrovský. V Evropě jako celku vzrostly letos náklady na energie pětinásobně, zatímco německá společnost BAS tvrdí, že náklady vzrostly osminásobně a hrozí, že přesune výrobu do USA, říká Deniev. Ve státech ceny také vzrostly, ale rozhodně ne o tolik. Za druhé, ceny nejsou to hlavní. V USA je nyní na domácím trhu poměrně velká nabídka energie, i když se situace liší, například v západním Texasu je hodně plynu a na severovýchodě je krize s naftou. Objektivně je však situace v USA poměrně dobrá. Na rozdíl od Evropy, kde hlavním problémem není ani tak vysoká cena energetických zdrojů, ale její fyzický nedostatek. V příštím roce nebo nejbližších dvou letech se tato situace nemůže vyřešit, řekl Sergej Konratěv, zástupce vedoucího ekonomického oddělení Institutu energetiky a financí. Samotné dotace pro investory do nových projektů nebudou stačit k tomu, aby se rozhodli usadit v Evropské unii, jaký smysl má otevírat nový výrobní závod v Evropě, když investor neví, zda se bude moci připojit k síti a nasmouvat potřebné objemy plynu? Evropa již skutečně přišla o nové projekty, protože investoři vidí, že situace je velmi nejistá a je plně snažší odejít do Spojených států i bez dalších dotací. Atraktivními lokalitami pro nové projekty jsou také Kanada, Austrálie, Blízký východ. Evropa je neatraktivní a dotace to nespraví. Jaký smysl má diskutovat o dotacích, když Německo plně nechápe, jak přežije příští zimu z hlediska dostupnosti zdrojů? I když je investor ochoten zaplatit za energetické zdroje vysokou cenu, ale ne super vysokou, Odradí ho problém, kde tyto dodatečné energetické zdroje získat. EU očekává jeden až tři roky vážného nedostatku všech energetických zdrojů, se kterým se bude velmi těžko vyrovnávat. Bude se vyznačovat snížením a omezením spotřeby energie, což vidíme již nyní. V příštích letech se situace poněkud zlepší. Celkově však bude EU žít ve stísněných podmínkách při nejmenší dalších 5 až 8 let. To je pro moderní investice hodně. Hovoříme o nedostatku všech energetických zdrojů plynu, elektřiny a pravděpodobně i ropy a ropných produktů. EU zatím nemohla plně posoudit důsledky ropného embarga. Protože to vstoupí v platnost až na začátku prosince letošního roku. Mezitím je situace v Evropské unii již kritická. Mnohé západoevropské země poprvé od války hlásí, že v zimě může dojít k výpadku elektřiny. To už o něčem svědčí, i když se to nestane. To jsou jasné signály pro investory a občany. Evropa totiž přijde nejen o nové projekty, ale také o nová atraktivní pracovní místa. To znamená, že kvalifikovaní, vzdělaní lidé mohou začít opouštět Evropu ve větším počtu než před současnou krizí. Dovolím si dodat, že kdyby to nebylo tak smutné, bylo by velice zábavné slyšet, že Scholz a Macron chování USA považují za nekalou konkurenci a dokonce hodlají se Spojenými státy v této věci jednat. Jenže jaká jednání? Díky tomu, kam Evropu dovedli, teď mohou sice krásně zpívat, ale v tom důležitém pouze mlčet. Hušratlíku, žádné štěkání proti páníčkovi. USA ale zcela jistě nemusí nějak smutnit nad svou ekonomickou situací. Sice v nedávné minulosti utrpěli tím, že jejich vlastní průmysl odešel do Ázie, ale to si nyní vykompenzují na úkor evropských podniků. Jejich moc nad Evropou roste. Vždyť lví podíl pomoci, který byl vyčleněn na podporu Ukrorajchu a který decimuje Evropu, je plánován ve výdajích samotných USA. Spekulanti a centrální banky ve spoustě zemí nadále investují do dolaru. Evropský kolaps je pravděpodobný, ale kolaps USA nikoliv. Evropané stále ještě nepronikli do paradigmatu svobody. Svobody made in USA. Především je to svoboda Spojených států zakazovat svobodu ostatním. Nemůžete svobodně obchodovat, nemůžete se svobodně pohybovat a už vůbec nemůžete svobodně myslet. Pokračovat budeme i s vestiemi. Bývalý moldavský premiér obvinil Sandovou zničení ekonomiky země. Současné moldavské vedení v čele s prezidentkou Majou Sanduovou záměrně ničí ekonomiku země. Uvedl to 29. října bývalý premiér Jon Kiku. V Moldavsku je již několik měsíců základní sazba 21,5%, zatímco před nástupem strany akce a solidarita k moci dosahovala 2,65%. Každý rozumný člověk chápe, že zdražení úvěru v takovém rozsahu ekonomiku naprosto zabíjí, protože se nemožňuje jakékoliv investice. Proč zabíjíš ekonomiku, Majo? Napsal Kiku na sociálních sítích. Připomněl, že kvůli vysoké klíčové sazbě platí stát komerčním bankám navíc asi 180 milionů dolarů za úvěry, které si vzal na výplatu důchodů a platů. Moldavské podniky také nemohou konkurovat evropským společnostem a proto krachují a jsou převzaty cizinci. Moldavská policie 27. října doporučila Moldavanům, aby v noci nevycházeli ven kvůli výpadkům pouličního osvětlení, způsobenému energetickou krizí. Ještě předtím, 25. října, byl v Moldavsku vyhlášen režim úspor energie. Správci veřejných zařízení budou nuceni snížit vnitřní osvětlení budov nejméně o 30%, vypnout výlohy a jakékoliv jiné dekorativní osvětlení a také pozastavit provoz téměř všech eskalátorů, od 7 do 11 hodin a od 18 do 23 hodin. Moldavská premiérka Natália Gavrilitaová 19. října doporučila moldavským ženám, aby při odchodu z místností zhasínali světla a méně častě prali prádlo a šetřili tak elektrickou energii. Již 16. října se stovky lidí sešly na masovém schromáždění v centru Kišiněva, kde požadovali odstoupení moldavské vlády. Demonstranti požadovali zejména odstoupení moldavské prezidentky Mají Sanduové a premiérky. No a u ruského zdroje ještě zůstaneme, ovšem tentokrát použijeme překlad z pokecu 24. Rusko v Radě bezpečnosti OSN nastolí otázku teroristických útoků za účasti Londýna. Ruské ministerstvo zahraničí zvažuje kroky v souvislosti se zapojením Británie do teroristického útoku. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharová uvedla, že Moskva nastolí otázku teroristických útoků proti Rusku za účasti Londýna v Radě bezpečnosti OSN. Na teroristické útoky, ke kterým došlo v Sevastopolu a na plynovodech Nord Stream za účasti Londýna, se Moskva chystá upozorňovat na mezinárodních platformách. Tato otázka bude nastolena, a to i v Radě bezpečnosti OSN řekla v rozhovoru pro TAS mluvčí Ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharova. Ruské ministerstvo zahraničních věcí společně s ruskými kompetentními útvary vypracovává praktické kroky v souvislosti se zapojením britských specialistů do přípravy teroristického činu v Černé moři 29. října, a výcviku ukrajinské armády, jak uvedlo ruské ministerstvo obrany, uvedla Zacharova v komentáři na webu ministerstva zahraničí. Dodala, že odmítnutí západních zemí společně vyšetřit incident Nord Stream ukazuje, že mají co skrývat. Již dříve ruské ministerstvo obrany uvedlo, že zástupci britského námořnictva se podíleli na plánování a realizaci teroristického útoku v Balské moři dne 26. září s cílem vyhodit plynovody Nord Stream 1 a Nord Stream 2 do povětří. Ministerstvo obrany také uvedlo, že jednotka britského námořnictva pomáhala teroristům ozbrojených sil Ukrajiny při útoku na Sevastopol, Pomocí bezpilotních letounů. Rusko zjistilo, co Západ skrývá v případě teroristických útoků na Nord Stream. Západní země odmítly společně vyšetřovat útoky na dvě větve Nord Streamu, protože se báli odhalit podíl Británie na explozích, oznámila oficiální zástupkyně ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharova. Ruská armáda oznámila, že má informace o zapojení britských zpravodajských služeb do série výbuchů na plynovodech Nord Stream 1 a Nord Stream 2 v Baltské moři. Rusko opakovaně vyzvalo ke společnému vyšetření těchto útoků. Příslušné návrhy byly zaslány vládám Dánska, Švédska a Německa. Skutečnost, že západní země tyto návrhy odmítly, potvrzuje, že mají co skrývat. Nyní chápeme, co přesně skrývají, řekla Zacharová. Rada federace nevylučuje požadavek, aby Británie zaplatila škody za výbuchy na Nord Stream. 29. října ruské ministerstvo obrany oznámilo, že specialisté britského námořnictva se podíleli na vyhození plynovodu Nord Stream 1 a Nord Stream 2 do povětří. Pokud se Spojené království skutečně podílelo na sabotáži plynovodů Nord Stream, pak má ruská strana všechny důvody požadovat od Londýna kompenzaci. Agentuře RIA Novosti to řekl první zástupce šéfa Mezinárodního výboru Rady federace Vladimír Džabarov. K sabotáži na Nord Streamu došlo v noci 26. září severovýchodně od ostrova Bornholm. Provozovatel Nord Streamu Nord Stream AG uvedl, že zničení tří plynovodů v Balckém moři je bezprecedentní. Náhrada škod na Nord Streamu byla odhadnuta na 17 miliard eur. V Rusku bylo zahájeno trestní řízení ve věci spáchání aktu mezinárodního terorismu. Ruský prezident Vladimír Putin na konci září incident označil za akt mezinárodního terorismu. Vladimír Putin poukázal na mlžení Evropy na pozadí sabotáže Nord Streamu, ačkoliv evropské společnosti jsou zapojeny v projektech plynovodů. A nyní tu mám jednu naprostou nechutnost. Ta je z Kanady. Z holandského Nine for News je následující. Překlad přinesla necenzurovaná pravda a je k němu připojeno i video. Titulek Trudou v program eutanázie. Lékaři mohou zabíjet děti bez souhlasu jejich rodičů. Kanada. Napadlo by vás někdy, že by mohli lékaři zabíjet děti třeba jen proto, že jsou v depresi, aniž by o tom byli informováni jejich rodiče? V Kanadě to prostě možné je. Pro eutanázi se mohou rozhodnout i bezdomovci, chudí a chronicky nemocní. Noviny Toronto Star hovořily o sociálním darvinismu ve stylu Hungry Games. Tucker Carlson ve své show řekl, že se nerad zmiňuje o nacistech, ale byli tím známí. Použijete lékaře k zabíjení nejslabších ve vaší společnosti, řekl. Myslel jsem, že po druhé světové válce se lékaři dohodli, že takové věci dělat nebudou. Úkolem lékařů je pomáhat lidem, zlepšovat jejich stav, ne je zabíjet, zdůraznil Carlson. Spisovatel Charles Camozzi řekl, že nyní máme velmi odlišný systém zdravotní péče než před 20 až 30 lety. Je to hypersekularizované, často založené na analýzách nákladů a přínosů kvaly, řekl Kamozy. Kvaly je anglický termín, který znamená rok života v dobrém zdraví navíc. Dědeček kanadské vicepremiérky Christine Freelandové, která je pravou rukou premiéra Trudeaua, byl za Hitlera vysoce postaveným nacistou, po kterém po válce pátrali polské úřady. V době norimberského procesu její dědeček pracoval v Bavorsku pro americký spravodajský aparát. Emigroval do Kanady a odešel v klidu do důchodu. A já jen dodám. Pak se dívte. No, a před námi je pětiminutový komentář Nikoli Bornové. Skvělý projev o multipolárním světě na Valdajském fóru 2022. Říkejte si, co chcete, ale projev lorda Voldemorta na Valdajském fóru je vynikající. A pravdivý. Uvidíme, jak hodně se podle něj dokáže chovat nově formovaná moc, která vzniká v Ázii, Africe, Jižní Americe a na Blízkém východě. Ano, svět má být multipolární, a ano, celý svět nesmí být ovládaný jedním agresivním hegemonem, který ostatním tvrdě vnucuje svoji vůli. A za nepošlušnost cizí státy tvrdě trestá různými humanitárními bombardováními, útoky pod falešnou vlajkou, vražděním demokraticky zvolených lídrů, barevnými revolucemi a tak dále. Každý stát má mít právo jít svou vlastní cestou. Každý má právo mít svoji kulturu i svoje vlastní vedení. Bohužel naše tisícileté země české jsou teď plnohodnotnou kolonií, respektive kolonií kolonie, což je ještě šílenější. Hrdost našeho národa už je skoro úplně zadupána do země, při nejmenším tedy mezi našimi falešnými elitami. Na Valdajském fóru 2022 byli mimo jiné přítomní i lidé z Afghánistánu, Brazílie, Číny, Egypta, Francie, Německa, Indie, Indonézie, Iráku, Kazachstánu, Jihoafrické republiky, Spojených států, Uzbekistánu, Turecka a dalších zemí. Spolofašistické České republiky tam ale samozřejmě nebyl nikdo. Naše protičeské a falešné elity na taková mírumilovná setkání nemají čas. Mají totiž plné ruce práce s dalším rozmícháváním nesmyslné války, ve které pro zájmy několika miliardářů umírají deseti tisíce lidí, s kupováním nesmyslně předražených zbraní od našich páníčků na dluh, se zadlužováním obyvatel a s agendou, jak co nejrychleji vychudit Čechy pro budoucí zahraniční kupce. Zapomenout nesmíme ani na to, kolik času jim zabere snaha o to, aby co nejrafinovaněji zlikvidovali jakoukoliv názorovou opozici, jejich bourání pomníků našich osvoboditelů a samozřejmě vysílání jakýchsi vesmírných signálů. Škoda, že si tenhle valdajský proslov neposlechnou ti nejzuřivější kritici Ruska a celého východu obecně. Postup, tu totiž asi bude stejný jako vždy. Většina lidí o té události nebude vůbec vědět. Další část si nechá nalít do hlavy úplné blbosti o tom, co se tam prý říkalo, A jen úplná menšina si poslechne, co se tam skutečně říkalo. Ještě jsme se všichni nepoučili. Tahle zima nás ale pěkně vyškolí. Pandemie a toxické šmakulády nám nestačily. Potřebujeme další lekci. A taky dostaneme. Snad se pak na jaře konečně probere stranzu dostatek lidí, abychom to tu otočili. A ne, před námi opravdu nejsou jen dvě možnosti, jak to prezentuje tupý otrok a rádoby premiér Fiala. Ten to bere tak, že budeme buď kolonie otroků ovládaná několika americkými miliardáři, nebo budeme kolonie Ruska. Nic jiného v jeho duté kebuli není možné. A on se samozřejmě historicky předklání a stahuje si kalhoty pro tu variantu z USA, protože díky nim vydělává miliony. Jako fiala, ale uvažují jen věční otroci a mentální pygmejové. My samozřejmě máme těch možností mnohem více. My máme i možnost být nezávislou zemí, součástí středoevropského bloku nebo ještě něco dalšího, co nás zatím ještě nenapadlo. Ano, jednou na nás možná bude mít větší vliv východ a jednou západ, ale uvnitř můžeme zůstat hrdí a samostatní, třeba jako Maďarsko nebo Srbsko. Pokud budeme přemýšlet jako prodejné děvky, tak se k nám to okolí bude chovat. Ale my nejsme děvky, tak se chovají je naše falešné elity. My jsme Češi a naše hrdost a lidskost pořád ještě zůstala, i když zatím jen v podobě doutnajících uhlíků. Vydržíme, nevzdáme se, vzepřeme se a nakonec zvítězíme. Přehoupli jsme se do druhé poloviny dnešního monitoru a tudíž je nejvyšší čas vrátit se domů do České republiky. Takže tu mám projev doktora Ivana Davida z míčovny Pražského hradu 28. října. Svolavatelem byl Svaz bojovníků za svobodu, dříve Svaz protifašistických bojovníků, kterému vláda nyní sebrala veškerou finanční podporu. Upozorňuji na to, že neuslyšíte hlas Ivana Davida, ale můj. Doufám, že vám to až tak moc vadit nebude vážení přítomní, je mi velkou ctí promluvit v tento den na tomto místě a právě k vám. Připomínáme si výročí, které stále státním svátkem, ale podle cizích plánů nemá na příště znamenat nic. Každý národ, který má svůj jazyk, svoji kulturu a svoji historii, má svůj smysl. Národ je největší komunita, k níž se většina lidí dokáže vztahovat. Jistě, že jsme také Evropané, ale to je slabší identita než příslušnost k národu. Respektujeme jiné evropské národy, všechny si zaslouží stejné úcty a žádný nesmí být zotrčen nebo cizím nástrojem proti jinému národu. Nenávist k některým je trestána, nenávist k jiným je perverzně povyšována na pozitivní ideu. Ve skutečnosti je taková nenávist stejně odsouzeníhodná jako antisemitismus. Pro primitivy je nenávist předmětem okázalé píchy, ve skutečnosti se za ní skrývá ubohý šovinismus, tedy nedůstojný pocit nadřazenosti, nebo stejně ubohá kompenzace vlastního pocitu méněcenosti. Hodnoty vytvořené člověkem jsou vždy plodem spolupráce růže nerozkvete na poušti. Spolupráce není možná bez vzájemného respektu, jen s ním můžeme pracovat na společném díle, aniž bychom se vzdávali vlastní identity nebo vnucovali vlastní hodnoty jiným. Náš národ už po staletí nevede války, neúčastní se dobyvačných tažení proti jiným, nevraždí a nekrade. Nemá a neměl kolonie, neparazitoval na jiných. Vstal z popela v národním obrození a ve 20. století dokázal svou životaschopnost. Nevím, proč bychom si měli nechat vnutit, že máme pro cizí zájmy pomáhat ničit, vraždit a krást. Prý se tak musíme dokazovat, že patříme na západ. Neplaťme za tak pochybnou čest tak vysokou cenu. Nepodporujme ty, kteří dovedou žít jen na úkol jiných a musejí pro své odporné cíle pro sebe hledat přijatelná lživá vysvětlení. Proto potřebují pěstovat nenávist, kterou si zaslouží sami. Cizí ho nežádáme a vlastní nedejme. Pracuji každý s chutí usilovnou na národa roli dědičné, napsal Ján Kolár před téměř dvěma sty lety. To naprosto neznamená, že se máme uzavírat před světem. Jako národ máme právo na plody vlastní práce. Máme se prý solidárně dělit. Oni se prý dělí a zřejmě nás tedy milují. Zloděj bližního že nemiluje, vždyť on se s ním rozděluje. Napsal Karel Havlíček Borovský. Zase už jsme cizím krmelcem. Politik, který chce pro obyvatele své vlastní země energii a potraviny za přijatelné ceny, je pro hlupáka vlasti zráce. Pro takového, pro něhož je vlastí Evropská unie. Ten stroj na výrobu směrnic, nařízení a obludných projektů, které neslouží nám, ale komu si schovanému za kulisami, kdo tahá za provázky. Evropská unie není vlast, leda snad vlastí korporací a jejich slouhů. K ním náležet nechceme. To, co potřebujeme, je národní obrození a nejsme jediným národem, který si obrození zaslouží, pokud se na něj zmůže. Lze současně řešit vlastní problémy a respektovat oprávněné zájmy jiných. Víme, že váleční štváči tomu nechtějí rozumět. Nejsme naivní, potřebujeme armádu a zbraně, ale k sebeobraně. Ne jako nástroj v cizích rukách a k obraně cizích zájmů. Kdo buduje naši armádu k takovým účelům je vlastně zráce, protože plítvá národními zdroji pro cizí zájmy a vyvolává oprávněnou nenávist těch, proti nímž je naše síla zneužita. K dnešnímu státnímu svátku by náležela oslava tedy připomenutí dosavadních úspěchů a výhled do příznivé budoucnosti. Čím to je, že oslavy v posledních letech vypadají jako trizny? Pokud se vyskytnou úspěchy, pak je to režimu a systému navzdory. Na vině jsou systematické vady a jejich původci, které můžeme nazvat středověkým označením zemští škůdci. Příčina číslo jedna je naprostá nesamostatnost, úřednické čekání na pokyny. Ty přichází jako obvykle zhora, ale jejich původ je v zahraničí. Jaký div, že upřednostňují cizí zájmy. Místo vlastní invence musíme plnit bruselská nařízení a povinně zaplevelovat zákony bruselskými směrnicemi. Příčina druhá je naprostá bezkoncepčnost. Nepotřebujeme plánování každého šroubku, ale potřebujeme kvalifikované analýzy a z nich vycházející rozvojové projekty. Místo toho se prý musíme podrobovat sice chimérickým, ale o to ambicioznějším megaprojektům, jako je Green Deal se všemi jeho bizarními částmi, jako připravení na 55, elektromobilita, spole na vidličku a další. Subjektivismus pachatelů ignoruje fyzikální zákony a reálnou proveditelnost, neláme si hlavu z důsledky pro hospodářství a sociální dopady. S bohorovným klidem konstatuje růst bídy, pro kterou si vymýšlí originální kategorie, jako je energetická chudoba, dopravní chudoba nebo dokonce menstruační chudoba. Připomínám další hrůzy jako je trvalá podpora imigrace s představou jakéhosi multikulturalismu nebo přepjatý feminismus, adorace menšin a tak dále. Příčina třetí je pokles náročnosti a důrazu na výkon a výsledky. Příkladem je nejen upadající školství, ale i nesmyslná podpora neefektivních provozů, zbytečných a parazitních projektů, Vzdor tomu se stále vyskytují špičkové produkty, převratné vynálezy a olympijská vítězství. Převažující trend vývoje je ovšem směr dolů ke ztrátě konkurenceschopnosti. Příčina čtvrtá je nesmyslná orientace na vzájemně nevýhodnou nespolupráci na místo vzájemně výhodné spolupráce. Závod nelze vyhrát podrážení mnohou těch, kteří předbíhají. Čína a dříve rozvojový svět porostou bez ohledu na západní nevůli a snahu o udržení neokolonialistických metod. Ty se dříve vyspělý západ snaží uplatňovat i proti naší zemi a jejím obyvatelům. A vlasti zrádné vlády mu pomáhají. Nespouprací přicházíme o suroviny, odbytiště a začínáme zaostávat v technologiích. Pátou příčinou je relativizace pravdy, omezování kritického myšlení, vláda lží, zamlčování důležitých informací a masová produkce informačního balastu. Na základě nepravd nelze dospět k správnému řešení. To vše má směřovat k jediné vnucované interpretaci světa. Vlády neschopné řešit problémy společnosti se vždy snaží potlačovat kritiku. Aby zakryly neúspěchy a zlé úmysly. Proto cenzura a sankce proti kritikům pod záminkou údajného boje proti dezinformacím a nenávisti. Jedním slovem totalita. Stát, který se nestará o lidi, nemá budoucnost. To platí i pro Evropskou unii, která se chová jako mocnářství, ačkoliv je jen mezinárodní organizací ustanovenou smlouvami. Evropská unie je zdrojem problémů, není centrem jejich řešení. A možná je to ještě horší, a to, co pokládáme za chyby, jsou jen součásti záměru. Nejde o teorii spiknutí, ale o praxi spiknutí. My ale nestojíme o řízený úpadek, velký reset. Chceme mu vzdorovat obrozením, zneškodněním škůdců a obrácením nepříznivých vývojových trendů. Vláda nevystačí s označením právem nespokojených občanů jako lůzy a podvratných živlů. Na nápravu není nekonečně času. Na palubě se ještě tančí, ale do podpalubí se valí voda. Zbavme se vlády slouhovství, netečného přihlížení, zbabělosti a strachu. Zvolme si jiný program, lepší organizaci. A schopnější vůdce. Myslím, že je ještě čas. A když už jsme u těch projevů, tak ještě jeden. Je to projev Lenky Procházkové ze zelného trhu v Brně a také k příležitosti státního svátku 28. října. My a oni oni nevědí nic o duši českého národa a přesto nám, kteří národ tvoříme dnes vládnou. Právě proto byl změněn volební zákon, aby se utvořila dnešní koalice politických amatérů a kolaborantů. Premiér této vlády je sice politolog, ale přesto neví, co znamená být státníkem. Nechápe, že je to poslání které vyžaduje moudrost filozofa a schopnost politicky jednat ve prospěch České republiky. Je tragické, že v době ekonomické a energetické krize předsedá Radě EU člověk, který bez výčitek svědomí zrazuje zájmy vlastní země a šmelí s její budoucností jako kupčík na tržišti. Tady malá vysvětlivka: Na tržišti v Praze v ulici na tržišti je americká ambasáda. Prezentuje se jako vzdělanec a demokrat. Tituly se mu téměř nevejdou na vizitku a přitom nechápe, že základem demokracie je diskuze. Když v únoru nařídil blokaci nezávislých internetových stránek, přiznal, že to vyžadovalo odvahu. Takže máme velmi odvážného premiéra, který se nebojí porušit ústavu. Zřejmě pokládá za přežitek, že cenzura je nepřípustná. Místo starobilého českého kréda, že pravda vítězství posvěceného našimi dějinami, současný premiér sází na to, že silnější vítězí. Vládní koalice ukazuje svaly, protože má ve sněmovně pohodlnou většinu, takže opozice nemá možnost vyslovit nedůvěru této zákeřné a protičeské vládě. Která nás vede do propasti a kromě našich životů ničí i naši národní čest. SPD má ve sněmovně jen 20 poslanců, ale přesto se jejich vládní koalice bojí a proto je označuje za extrémisty. Z dobového hlediska byl ovšem extrémistou i mistr Jan Hus. Odsoudili jej jako Kacíře, protože svými názory probouzel lidi k samostatnému přemýšlení o stavu země a světa. O pokrytectví vrchnosti a o schopnosti člověka postavit se na odpor a žít v souladu se svým vědomím a svědomím. Jan Hus byl nejen moudrý, ale i statečný. Neodvolal ani před koncilem a víme, kam to vedlo. Pak se rozpoutala husická revoluce. První revoluce v evropských dějinách, která vznikla kvůli svobodě názoru a svobodě víry. Na straně husitů statečně bojovali i mnozí šlechtici. Tehdejší skutečná elita národa. A jakou elitu máme dnes? Pohleďme na tu partičku ochočených ochotníků, co sedí ve Strakovce. Kdyby neměli pod palce média a za zády kybice, kteří jim radí, kterou protinárodní kartu vytáhnou dnes a kterou zítra, byla by to jen sebranka podobných podvodníčků, agentů s teplou vodou, jak říkala moje babička. Ale oni ani tu teplou vodu nedokážou zajistit, natož plyn, benzín, naftu a potraviny. Za to mají v popisu práce velkorysé vyzbrojování Ukrajiny. Když premiér oznámil, že jsme ve válce, tvářil se tak odhodlaně, že Markitánka Černochová v něm zřejmě viděla udatného sekci vojevůdce. Místo drátěné košile si navlékla přiléhavé tričko s vulgárním anglickým nápisem. Tím veřejně manifestovala pod jakým praporem a v jakých zájmech je jejich válka vedena. Nás, kteří to platíme a teprve zaplatíme, se nikdo neptal. Čí je to tedy země? Naše nebo těch loutek ve Strakovce? Těch marionet, které spravují republiku jako svěřenou cizí državu, a nás, skutečné vlastníky, pokládají za své podané. Jejich tzv. veřejnoprávní televize nám denně vtlouká do hlavy vybraná slova, která smíme používat. Slovo mír k ním nepatří. Intelektuál premiér se kvůli tomu naučil i znakovou řeč aby jeho signály pochopili i nedoslýchaví diváci. Odpuste mi, že používám humor, ale nepřijal jsem do Brna proto, abych vás rozplakala. Na slzy vždycky je moc brzy. Dnes je 28. října, výročí založení Československa, republiky, která za pouhých 20 let dokázala, že lidé, kteří v ní žijí, si zaslouží respekt Evropy i světa. Když byl ten suverénní a demokratický stát obětován zádou tehdejších západních spojenců, starobilé ideály a víra našich předků nebyly zdeptány ani nastolením německého protektorátu. Statečnost našeho zahraničního i domácího odboje dokázala, že na konci druhé světové války stálo Československo na straně vítězů. Na tento zážný příklad z naší novodobé historie asi pan politolog, úřadující dnes ve Strakovce, zapomněl. Je už na čase mu připomenout, že žádný strom neroste do nebe, i kdyby jej hnojili tou nejdražší za oceánskou mrvou. Je na čase premiérovi a jeho vládě připomenout trestní zákonník. Nejen paragraf o zneužití pravomoci, ale především trestné činy proti míru. Například podněcování útočné války, styky ohrožující mír a zneužití zastupování státu. Ale také jim připomeneme, což se týká především ministra vnitra, ministrně války a ministrně přezvědu, paragraf 356, podněcování k nenávisti vůči skupině osob. Milí přátelé, teď opravdu není čas na malověrnost a ustrašenost. Bát se musí oni. Až my na ně podáme trestní oznámení, nic není ztraceno, dokud to nevzdáme my sami. Děkuji vám za pozornost a přeji nám hodně odvahy. Budeme ji potřebovat. A máme tu dnešní poslední příspěvek, jehož titulek. Přesně vystihuje dobu. Arogance vládní pěti koalice je neskutečná. Blbost rakušana nekonečná. To říká ve svém komentáři 28. října Jindřich Kulhavý. Oslava státního svátku připomínajícího vznik samostatného Československa měla v pátek různé podoby. Politické elity a jejich klony se dostavili na Žižkov k památníku Jana Žižky. Nespokojení s vládou obsadili Václavské náměstí v Praze a sešli se i v Brně. A ti podporující ukrajinskou vládu ze Strakovky obsadili vchod do Národního muzea, nad nímž vysí jejich žlutomodrá vlajka. Demonstrace na Václavském náměstí se zúčastnilo o něco méně lidí než předešlých dvou akcí. Přesto to bylo minimálně 50 tisíc občanů. Pravdou zůstává, že těch mladých tam bylo minimálně, což je jedním z obrovských problémů naší společnosti. Nezájem nastupující generace je důsledkem proliberální a pro unijní výchovy ve školách, nemnoho času věnovaného rodiči k vysvětlování historie, přítomnosti i budoucnosti. Naopak převažovali lidé kolem padesátky a více, tedy ti, kteří většinou zažili v dětství či mládí rok 68, chartu 77, změnu v roce 1989, bohužel i nadálku bombardování Srbska, procitnutí z naděje v Havla a nešťastný vstup do Evropské unie. Ekonomickou krizi v roce 2008 a nakonec covidový diktát, kterému se dokázali ubránit. A to není málo. Tedy lidé s velkými zkušenostmi. Trochu menší účast byla způsobena více faktory. Prodloužený víkend využilo plno lidí k návštěvě příbuzných a hrobů v rámci blížícího se svátku zesnulých. Navíc teplé počasí mnohé pozvalo do přírody. Přidejme souběžnou akci v Brně a k množství lidí v Praze nepomohly ani spory mezi bývalými parťáky a spoluorganizátory předešlých mítinků. Přitom bylo celku logické, když se za mikrofon na pódiu postavili noví mluvčí a bylo by velmi sympatické, kdyby účastníci minulých akcí přišli aspoň se společnou zdravicí. Místo toho se urazili a navzájem se nedohodli což nahrává vládní pěti koalici a všem kritikům protivládních demonstrací a samozřejmě prolhaným médiím, která si dala dost práce s tím, aby schromáždění občanů vypadalo jako bezcené a na občany chudé. Pravdou je, že výběr vystupujících mohl být pro některé z nás kontroverzní, nicméně berme to jako snahu společnost opět spojit, ať už jde o nespokojenou levici, tak i pravici. O Brně se téměř nehovořilo. Reakce známých osobností na sebe nedali dlouho čekat. Všechny předběhnul Vít Rakušan. Jeho srdcerivný proslov plný lží a manipulací, v němž zaměnil data i místa historických událostí, plný urážek těch, pro které jsou on a jeho vládní souputníci neschopnými kolaboranty s americkou strategií, kdykoliv připravenou tvořit spálené země z dosud prosperujících ekonomik a s unijní destrukcí Evropy. Nazývat občany jako šmejdy proto, že ti to odmítají pro ukrajinské plundrování státu, je vrcholem arogance. Také vyvěšení ukrajinské vlajky vedle naší v den svátku vzniku Československa na ministerstvu vnitra a jejich doplnění třetím obrazem znázorňujícím Vladimíra Putina ve futrálu, určeném k převozu mrtvých, je poté výzvou k vlastnímu odstranění především nebo přinejmenším z funkce ministra, navíc možná také doplněném defenestrací. Za šmejda lze považovat především Rakušana – jenž ke Germánům patří už i samotným jménem. Lze jen doufat, že si policisté uvědomí, jak nekvalitní člověk jim velí a nepůjdou s ním proti nám, až dojde na skutečný střed. Premier Fiala reagoval relativně zdrženlivě a ohánil se demokracií, nicméně u řady lidí skončil tím, jak neustále omílá, že jsme ve válce. To Pekarová Adamová nesklamala a přinesla nám s úsměvem dobrou zprávu o tom, že demonstrantů ubývá. Opět je třeba upozornit na to, že plno lidí zůstalo na akci pořádané v Brně. Pozitivní je, že na rozdíl od protikovidových akcí není vidět těžko oděnce. Ne, že by někde nebyli připraveni, ale tato strategie je vládou vymyšlena geniálně. Mohou tvrdit, že nemají důvod se čehokoliv obávat a umožňovat lidem vyjádřit se zní to daleko demokratičtěji, než se ve skutečnosti chovají. Nezapomeňme na Rakušanem zřízený politický tým vyhledávající jejich odpůrce, odsouzení dvou aktivistů nepodmíněně za jejich názory a tzv. boj s dezinformátory a s proruskými weby, u nich se vždy počase ukáže, že se rozhodně v ničem nemýlili. 28. říjen je za námi a vláda je stále ve Strakovce. To není dobré, byť pořád je kolem nás dost těch, kteří si pod jejím velením i přes ekonomicko-politické problémy chrochtají blahem. Otázkou tedy zůstává, čekáli nás drsný podzim a 17. listopad, nebo jen ohneme hřbety a necháme po sobě tancovat grázly z vládní koalice. A je s podivem, že se dosud nepořádalo nic před vchodem do České televize, novy a primy. TV Barandov je okrajové médium vlastněné tak trochu cvokem. Je nás opravdu tak málo, že manipulantům z těchto štvavých stanic nic nehrozí. A máme tu konec dnešního monitoru. Takže si na závěr dovolím připomenout slavný výrok římského politika Marka Portia Kata, který jej používal na konci každého svého projevu. Budu jej velice volně parafrázovat. Ostatně soudím, že tato vláda musí být zničena. Teď už mi zbývá jen říci, od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dali bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.